Je to tady, no, dlouhá doba. Už ani nevím vlastně, jak se to dělá, to natáčení. Já už jsem tak dlouho nenatáčel, že já už jsem vyšel úplně ze cviku, takže to nějak zkusíme. Čau lidi, já jsem Niko, zdravím z dalšího videa z naší série FIFA 23 kariéra za vlčí smečku. Jak jste si mohli všimnout, mám klobučík a mám Xbox mikinu, ve které teda se budu snažit natáčet, když si vzpomenu, že to tak jako k tomu patří. Je únor, s tím, že září je nová FIFA, konec září nová FIFA. Sezonu bychom mohli dát. OK, jdeme pokračovat. Vidíme si trénink Johnny. Nabídka na Johnnyho. Do Benfiky. Já si myslím, že ho asi nemusíme držet, ne? Musíme vyjednat. Pojďme vyjednávat. Zkusíme, hoši, 22. Jo, tak jsem vám možná mohl dát ještě víc. Pojďme teďka dát Gomeze pryč. Dáme tam Kilmena, tak jak to máme hrát. Máme zraněného Chamberlaina, s tím, že je tu Moutinho, je tu Nunes, jo, je tu Wills, Neves, Čáveště. Možná bych zkusil pravé křídla. Máme Traoreho, s tím, že tu může hrát Chiquinho. Levý křídel máme až dost. No já vůbec nevím. Hanácka jinak sponzorem pořadu Hanácka. Už to není žádná Coca-Cola, ale Hanácka, tady zahradní směs, Hanácka kyselka. Za 22 milionů do Fenerbahče. A Ačko, máme to za A, což je dobrý. No a máme tu nabídku na Daniela Podence. Jenomže to je takové, že Daniel Podence je strašně dobrý s tím netem. Já bych spíše se zbavil Hvanhičana, takže Daniela Podence si hoši chci nechat. To je hráč, kterého opravdu prodávat nechci. Birdwistl. Tak, šup pryč s tebou, kámo. 300 pade. Až prdel, ne. Jakože jim nabídnu 300 pade, oni to hnedka odmítnu a jdou pryč. To je dětinský, vole. Aidnuri, pozor, je tady nabídka na Aidnuriho. Pojďme jednat a zkusit vyjednat takých 27 mega. Pokud vyjednáme 27 mega, tak můžeme koupit Ferlanda Mendyho. Jo? Takže, hoši, jdeme z ostra. 26 milionů 600. Ty vole, oni to fakt vzali, jo. Huu. Campbell. To je tady ten mladík. Pojďme zkusit zase více, každý milion je dobrý. Já Campbella hraju, když já hraju jako mimo ještě videa jako kariéru za svůj vytvořený tým za London FC ve čtvrté anglické. A právě Campbella tam mám na hostování, protože jsem měl jenom milion na předkupy, tak já jsem si třeba 10 hráčů vzal prostě na hostování nebo z obcí. A mám tam právě Campbella. Pojďme zkusit 2 mega. To by mohli vzít jako 1 300 000 pade. Dobrý, tak pojďme aspoň 1 600 000 pade. Výborně, výborně. Aidnuri teda odchází do Augsburgu za 26 milionů. Máme to teda zase na Ačko vyhodnoceno, takže to jsem rád, že děláme takové i fajné ty. Campbell teda nejde, Aidnuri prodaný a Max Kilman nabídka. Do Sevilla. No. My tam máme Collinse. Teoreticky bychom, ale Kilman je mladý a je dobrý. Já bych si... Pojďme zkusit Kilmana jako fakt třeba pícnout za 30 mega. A když to nevezmu, tak to nevezmu. A když to vezmu, tak budeme na tom fakt dobře a koupíme jak levého beka, tak i dobrého středního beka za Kilmana. Pojďme fakt jim dát 30 a půl mega. Hoši, jestli to vezmete. Dobrý. Tak jo, to už fakt bylo přestřel. Jako za méně bych Kilmana nedal, protože pro mě je teďka Kilman důležitý. Je mladý, má 25 let a je fakt dobrý. Takže jedině kdyby vzali těch 30 mega, nevzali, OK, nemusíme aspoň kupovat středního obránce, můžeme posílit fakt jenom toho levého beka. Jdem do Mendyho, ne, jdem do Mendyho. Protože Alba potom už bude ta jeho cena jenom stoupat dolů a dolů. On má sice vyšší rating, ale Mendy je fakt lepší i rychlostně. Pojďme jim zkusit nabídnout 36 milionů jako začátku. Vesady, hoši, tak to bude. Tak pojďme 44. 59. Ty vole. A už je červená vpravo. No nic, tak 59.
59 milionů za Ferlanda Mendyho. S tím, že nám ještě 20 mega zbylo a už asi kupovat nic nebudu. Už si to asi nechám fakt do zimního přestupáku. Tak pojďme, no. 4 roky, to je pěkný. No a ten plat mu o tohle nechám, já se s tím hádat nebudu. Máme, dá se říct, asi v letním přestupovém období poslední posilu. A to levého obránce Ferlanda Mendyho z Realu Madrid. Což je pro Wolverhampton hodně zvučná posila. 59 milionů. Kinder Bueno, dáš si Kinder Bueno. Tak. No, bych šel ještě posílit, máme jako, já vím, že jsem říkal poslední posila, ale ono je možná dobře to využít. Pojďme koupit Tiala Kerrera. 25 let, nadějný obránce. To je 9 mega. Chtěli tam z Natana Collinse, ale to jako z Natana Collinse teoreticky můžu vytřískat více. OK, 11 milionů 600 plus 10% provize. Proč ne? A jako tu zálohu bych asi nějak neřešil, protože furt tam máme ještě Mutiňa s nulesem. Takže tak. No nic, zbyly nám 3 mega. Jak jako rotovat ty hráče, prostřídávat, takže za mě je super, podle mě teďka se nám to Bčko, OK, mohli jsme ušetřit 2 mega, no. Gerson Mosquera. 1 350 000, už hledaj náhradu za Kerrera, jo, vezmem, už to, je to fajné, vezmeme jim Kerrera a už kupuje od nás. A snad je teda porazíme, pojďme na ten zápas, budeme hrát doma. A jdeme na to. Čtvrté kolo Premier League živě z Molineux Stadium mezi domácími vlky a hostujícími kohouty z Tottenhamu, kteří jsou na čtvrtém místě, ze 3 zápasů mají 7 bodů, tak jako vlci úplně stejně. Pojďme na sestavu. V bráně Wolverhamptonu Manuel Neuer, obrana Semedo, Kerrer, Kilman, Mendy, záloha Wills, Neves, Chan, no a v útoku Traore, Ronaldo a Podence. Takže můžete vidět, že se nám už předvedly 2 posily. Kerrer v našem utkání, Mendy, také jeho první utkání. Dali jsme teda šanci dneska Podencovi, no a sestava Tottenhamu následující. V bráně Hugo Lloris, obrana na 5 obránců, Pereira, Dier, Romero, Davies a Perisic. Bentancur, Hebjerg, záloha a útok, Kulusevski, Richarlison a Heung-min Son. Trenérem Antonio Conte, no a jdeme na zápas. Rozehrávat budou hostující Tottenham a uvidíme, co Tilo Kerrera, Ferland Mendy v obraně, jak jim to dneska půjde, protože Kerrer bude mít na hlídání Richarlisona, Ferland Mendy, tam a Kulusevskiho a prvně, jen už běží s balonem, posílá do vápna centr, ale zase pouze na hráče Tottenhamu, Semedo, Adama Traore, centr zblokovaný, byla to ruka. Ruka to byla, takže budeme mít standardní situaci v 16. minutě. Z docela dobré pozice. Co s tím? Možná zkusíme s Nevešem vystřelit. Jenom do zdi, máme balon, to je pro nás hlavní. Čán. Zkusí nečekanou střelu, která proletěla těsně nad bránou. Mendy. Ruka. Ferland Mendy nacentroval do obránce Pereiry. Ten zahrál rukou a tak na Mendy zařídil penaltu v utkání. Ne, tak to byl Kulusevski? Kulusevski. Byla ruka, takhle ji měl, takhle. To není u těla, i když no. No a to je jedno. Mendy půjde na penaltu. Hoši, Mendy si ji zařídil, tak Mendy si ji kopne.
Ferlán Mendy nedává gól. To je fotbal. No, mohli jsme vést 1-0 a Ferlán Mendy bohužel tu penaltu nedal. Ale tak to se mohlo stát i Ronaldovi, který by šel třeba kopat. Kilman! Než na krátko, ale tady Jay Wills. Jo, hlavička, teďka držíme tento trem v tlaku, ale totálně. Neveš, tam je Ronaldo na hlavičku, ten bohužel neodhlavičkoval. A teďka Podencová volej, ale úplně mimo. Ach jo, ach jo. Ronaldo. Ferland Mendy. Zajímavá střela do břevna ještě. Wills. Ach jo, ach jo. A i to je důležité. Teďka ale pozor na tenhle náběh Perišiče. Ivan Perišič. Skvělý, ale Jay Wills hlavně čistě. A můžeme jít dopředu ještě. Adama Traore není v offsideu. Adama Traore. Adama Traore ve velké příležitosti. Adama Traore, ale to běžuš, Maria, jsem chtěl placírkou, jakože technickou, že to dá levačkou, to kopl pravačkou. Hrajeme dobře, pojďme teďka ve druhém poločase hrát tak samo a dát ten gol Tottenhamu do té branky. Umí podržet balón. Wills, Ronaldo, Cristiano, Ronaldo, Ronaldo, gol! 49. minuta, 1-0, je to Cristiano Ronaldo. Nahrávka Wills se potom odraz, ale nádherná střela Ronalda od tyčky. Tady vidíte, že ačkoliv dneska Ronaldo slaví, den natáčení, Ronaldo slaví 38 let. Bentancur, Richarlison, Bentancur. Ještě Kulusevski střílí a skvělý zákrok Neuera. Je to možné. Mendy odlavičkoval pryč, ale pouze Dyerovi. Že tu je Heberg a tohle Neuer má v rukou. Traore s míčem a teďka tu je Emre Can, který střílí a Loris. Ještě Wills tam bojuje. Aha, odraz, Wills, který ležel na zemi, Can. Dolů půjde Cristiano Ronaldo, za něho Gonzalo Guedes. Do hry půjde Pedro Neto. Také João Moutinho. Mateus Nunes. A aby to nebylo líto Čalobahovej, tak ten si zahraje za Kilmena teďka tam tu obranu. Moutinho na přední tyčí Can. Son. A je to 1-1, 80. minuta. A je to Ben Davies, který z protiútoku Tottenhamu dává gol. Tam jsem nevěděl, jestli na pravou stranu nebo na levou. A druhá střela na branku a je to vyrovnáno. No, Ferland Mendy. Zkusil střelu, ale jenom do Lorise. Nunes! Mateus Nunes, gol! 90. minuta, střídající hráč Mateus Nunes, nádherně jsme to rozehráli, vedeme 2-1 těsně před koncem. Krásně kvedeš na Nunese, který tam nabil. Heberg nestihl, neviděl, že má za zady Nunese. A ten už si počkal na zakončení a vůbec se s tím nepáral, prostě to tam nabombil. Ještě tu je Perišič, tohle Kerer nesmí pustit. Porážíme Tottenham 2-1. Tři body zůstávají u nás. A Gerson Mosquera, tak toho jenom pošlem za těch 1 550 000 a ať potom si odejde přes tu páku. V příštím díle nás bude čekat Liverpool, který je 2 body za námi. Po Liverpoolu nás bude čekat Carabao Cup proti Nottinghamu. Takže 2 těžké utkání. Doufám, že se vám to po dlouhé době líbilo. Pokud ano, tak dejte určitě odběr, like. Sdílejte to, napište nějaký komentář, určitě mi napište nějaké teda ty posily, prosím vás, do toho zimního přestupáku, ať můžu přemýšlet, ať víme, kolik našetřit a tak dále, popřípadně i nějaké změny v tom týmu, nebo jak byste hráli třeba základní jedenáctku, prostě jakékoliv rady, co máte, tak určitě pište, i kritiku tam pište, já jsem s kritikou úplně v pohodě, když mi napíšete, hele, hráš jak debil a tam ty nahrávky dávej takhle, tak já si to vezmu k srdci a budu hrát jinak. A tak dále, to bylo všechno, co vám chtěl říct, já moc teda děkuju za shlednutí, mějte se krásně a u dalšího dílu Zavlčí smečku zase někdy příště. Ahoj.